Ahoj, lidé, dobří. Tak takhle, ty moje zlatíčka testujou, co jsem napekla, jestli je to k jídlu, nebo jestli to radši hodíme do popelnice. Ale myslím si, že to vypadá dobře, že asi do popelnice nic nepůjde. Koukneme do mističek, to je neslušný, ale my do těch mističek koukneme. Takhle tady koukneme do mističek. Tak. Tak. Lidé, dobrý. Dobré ráno. A ahoj.